Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu životbezhranic.cz. Kladli jste si někdy otázku, jak zvýšíte produktivitu v průběhu dne? Meditace vám pomůže. Návod, jak správně meditovat. Jestliže jste někdy uvažovali o tom, jak se v průběhu svého dne cítit méně unavení, více efektivní a v konečném důsledku zvýšit vlastní produktivitu a dosáhnout za jeden jediný den více, pak vězte, že meditace vám v tomto ohledu velmi pomůže. Dnes všichni vedeme intenzivní a někdy dokonce hektický a uspěchaný životní styl. Všude po nás chtějí výsledky, snažíme se toho stihnout více a více a nezřídka kdy se cítíme unavení a ve stresu. Nejenže tento životní styl není z dlouhodobého pohledu udržitelný, protože nelze udržet vysokou výkonnost a produktivitu po dlouhý čas, navíc také nevede k tomu, abyste se cítili spokojeni a udrželi jste kvalitu toho, co děláte. Hektický životní styl, kromě toho, že má negativní vliv na kvalitu vaší práce, také zanechává negativní výsledky, následky především na naší psychice. Často jsme pak nervózní, nevyrovnaní, přecitlivělí a celkově podraždění a často vybuchujeme rychleji. Pak si v normálním všedním dni necítíme dobře. Přestává nás bavit práce a mnohdy ztrácíme i chuť na naše jinak oblíbené koníčky a odpočinkové aktivity. Nechce se nám třeba ani nic sportovat, když bychom právě měli. Pak je tady navíc fakt, že pokud jsme ve stresu víc než rok, zaděláváme si na různé civilizační choroby, jako je třeba rakovina. Proto je potřeba negativní následky intenzivního životního stylu vyvažovat a dělat pravidelně mentální očistu a k tomu vám skvěle pomůže meditace. Když do svého denního harmonogramu zařadíte 10 či 15 minutovou meditaci a naučíte se pravidelně meditovat, pak budete schopni v průběhu dne obnovit své mentální fyzické síly, získat zpět svůj úsudek a zaměření, zbavíte se únavy a vydržíte pracovat déle, přitom kvalitu vaší práce to nepoznamená a budete dosahovat svých cílů rychleji. Rovněž se zbavíte stresu a myšlenkového zavalcení, které možná v průběhu dne zažíváte, protože myslíte na spoustu věcí. Když však začnete pravidelně meditovat, naučíte se ovládat své myšlení a zaměříte se pouze na jednu věc. Meditace napomáhá tomu, aby se náš mozek sklidnil a byli jsme méně unavení, více efektivní a více produktivní. Co je to vlastně meditace? Je to technika. Meditace je technika, pomocí které se člověk učí kontrolovat své vlastní myšlenky, rozumět svým pocitům a rozpoznávat sama sebe. Meditace je technika, při které člověk vstupuje sám do sebe a pozoruje své vnitřní procesy a řídí je. Je to metoda, při které se člověk učí vypnout myšlenky a hlavu a čerpat energii z tady a teď a je spojována s dosažením změněného stavu vědomí. Cílem meditace je ale zejména kultivovat myšlení a také sklidnění a získání vhledu, ať už do smyslu lidské existence a vesmíru nebo do osobních záležitostí. Jestliže byste o meditaci chtěli zjistit více, a také byste chtěli zjistit, pro koho je meditace určená, jak správně meditovat a získat návod, plus další bonusové meditace k tomu, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.